Milí diváci, vítám vás u sledování dalšího listopadového vysílání. Letošním rokem oslavujeme 30 let od uplynutí sametové revoluce a proto jsme si pro vás připravili reportáž z výstavy v Podhorátském muzeu, která se tímto tématem zabývá. Dále se vydáme společným krokem na tradiční svatomartinský průvod v Tišnově a zhlédneme veletrh středních škol. Přeji vám příjemné sledování. Od 15. do 25. listopadu bude pro veškerou dopravu uzavřena část ulice Brněnské v centru Tišnova. Po dobu prací musí řidiči využít objízdnou trasu. Úplná uzavírka se dotkne úseku komunikace před vchodem do obchodní pasáže centrum. Vznikne tam totiž místo pro přecházení. Bude takovou formou zpomalovacího prahu, bude značeno vodorovně, barevně, v barevném odlišení, bude zde zachován i ten pruh pro cyklisty. Ta akce započne o příštím víkendu, to znamená od 15. listopadu a bude trvat týden víkend, to znamená, že skončí v neděli příští, to znamená do 24. respektive do 25. 11. Úpravy na silnici výjdou na 330 tisíc korun. Tišnovská radnice k nim přistoupila na základě upozornění obyvatel a návštěvníků města. Komunikaci v dotčeném místě přechází po celý den velké množství lidí, mimo jiné i studenti jdoucí z autobusového a vlakového nádraží do centra města do škol. Objízdná trasa povede po Komenského náměstí a ulicemi Janáčkova, Mlýnská a Procházkova. Z Procházkovy ulice navíc zmizí zaparkovaná vozidla. Po tuto dobu bude zde zákaz zastavení jakýchkoliv vozidel, to znamená, že ta ulice bude sloužit celé své šířce, což pro jednosměrný provoz bude dostatečné. Vyučit se nebo si raději udělat maturitu? To jsou otázky, které momentálně řeší zejména deváťáci. Pro odpovědi si přišli do Tišnovské základní školy, kterou v úterý 5. listopadu obsadili zástupci středních škol a učilišť. Jednotlivé školy dostaly možnost představit nejen své zařízení, ale i výsledky své práce, a to jak v oblasti pedagogické, tak v zájmových činnostech. Potenciální zájemci o studium na vybrané škole se mohli v reálu přesvědčit, co daná škola nabízí, a měli také možnost ji porovnat s jinými. Nápad na společný veletrh středních škol a profesí vzešel z pracovní skupiny kariérových a výchovných poradců, která se v projektu MAP setkává pravidelně. Není to úplně nová akce, ten formát tady na základní škole 28. října probíhá. My jsme ten formát převzali a využili jsme i organizační podpory a prostor této školy. Je pravdou, že miniveletrhy středních škol se pravidelně konají i na ostatních okolních základních školách, takže ten nápad byl takový, aby nebylo více malých akcí, ale jedna velká společná pro celé Tišnovsko. Veletrhu se zúčastnilo na 35 škol, široká veřejnost tak získala obraz o studijních nabídkách v kraji. Přidanou hodnotou přehlídky středních škol a učilišť byl doprovodný program v podobě přednášek a workshopů. Ty byly určeny primárně žákům 8. a 9. tříd a jejich rodičům, kteří společně řeší otázku volby střední školy a budoucí profese. Máme tady pozvané významné osobnosti, můžu říct, kariérového poradenství z různých oborů. Přijede z Prahy Lucie Václavková, která aktuálně obdržela cenu kariérového poradenství za kreativní využívání sociálních sítí a moderních technologií v kariérovém poradenství. Za firemní prostředí tady bude Vítek Heinz, který je personalistou, už roky se věnuje téhle profesi. Přijede z Ostravy společnost Regio se svou webovou aplikací, což je vlastně online test, který se tady můžou žáci přímo na místě vyzkoušet a který jim vyhodnotí, na jaké profese by eventuálně se hodili a na které úplně ne. A také přijedou své workshopy vést dvě kariérové poradkyně, Pavlína Vašátová z Jihomoravského centra pro mezinárodní mobilitu a Katka Málková. A z pohledu kariérových poradkyň mohou také přispět k tomuhle tématu. Letošní prezentace středního vzdělávání by měla vést k založení nové tradice. Do budoucna by se mohl veletrh uskutečnit i v prostorách jiných základních škol na Tišnovsku. 11. listopad patří v kalendáři Martinovi. Ten letošní sice do Tišnova na bílém koni nepřijel, svatomartinskou legendu a tradici si však můžete připomenout prostřednictvím naší reportáže.
Jako připomínku dobrých skutků svatého Martina organizuje rodinné centrum Studánka každoročně lampionový průvod. Letos se několik stovek účastníků sešlo u kostela svatého Václava již po 15. Krátce po setmění vyrazili děti a jejich rodiče s rozsvícenými lampiony přes park pod kostelem, ulicí Brněnskou a kolem radnice až na náměstí Míru. Světýlkový průvod proto, že vlastně tím světlem si připomínáme to světlo, které by mělo se rozsvítit v našich srdcích, v našich duších, abychom se měli rádi, abychom si pomáhali a abychom se spolu dělili. Na náměstí čekalo účastníky průvodu drobné občerstvení na zahřátí a hudební program zaměstnanců Studánky a spolupracujících rodičů. Moje malé světelko, chci, aby svítilo. Moje malé světelko, chci, aby svítilo. Děti ze základní školy Smíškova seznámily obecenstvo s legendou o svatém Martinovi prostřednictvím krátké scénky s písněmi. Na svatého Martina kouřívá se z komína. Hop, hej, Martina, kouřívá se z komína. Písní poté všichni společně přivolali i samotného světce na bílém koni. Už Martin na bílém koni. Svatý Martin přivezl tradiční rohlíčky, které rozdal mezi děti i dospělé. Martinskou slavností si připomínáme důležité okamžiky z Martinova života, kdy se rozdělil o svůj plášť s chudým žebrákem a zachránil ho tak vlastně před zimou. A my si to připomínáme martinskými rohlíčky, o které se Martin podělí s námi, my je rozdáme dětem a děti se podělí se svými rodiči anebo s těmi, které mají rádi. Svatý Martin bývá spojován především s příchodem prvního sněhu. Tišnovská oslava jeho svátku však poukazuje na samý prazáklad staré legendy, na dobrotu srdce a ochotu rozdělit se. Sametová revoluce, období mezi 17. listopadem a 19. prosincem roku 1989, která zapříčinila pád komunistického režimu. Tomuto tématu je věnována výstava v Podhoráckém muzeu před Klášteří, která je k vidění až do 12. ledna. Úvodního slova se ujal Josef Zacpal, který přivítal všechny příchozí a vysvětlil, proč se muzeum rozhodlo nainstalovat do svých prostor právě tuto výstavu. Tím hlavním byla především snaha o navrácení se do revolučního období, kdy se i muzeum aktivně zapojilo do celospolečenského dění, což dokládá i široká řada sbírkových předmětů, které muzeum získalo dokumentací událostí. Ostatní exponáty byly dodány ze soukromých sbírek, či je zapůjčili občané Tišnovska. Pod pojmem sametová revoluce si můžou představit výstavu, která se jmenuje stejným způsobem a vlastně je to takový symbol celého toho období revolučního z listopadu a prosince 1989. Důvod je jasný, sametová, pokojná proto, protože ač hrozilo určité nebezpečí, že by mohl třeba nasáhnout lidové milice nebo armáda, nic takového se nestalo a celý ten průběh těch demonstrací, stávek, manifestací, požadavků a všech politických jednání byl vlastně klidný, relativně klidný a to je vlastně ten důvod, proč se ta revoluce nebo ty události tak jmenují. Výstavní exponáty jsou rozmístěny do dvou místností, přičemž tu hlavní tvoří informační panely, které popisují jednotlivé události v období od 17. listopadu až po prosinec roku 1989. Nechybí ani ukázka interiéru z tehdejší doby. Snažili jsme se připomenout to, co bývalo za minulého režimu naprosto běžné. Tady hned na začátku ve velké vitrině, tak tam jsou všelijaké symboly socialismu, které ovládaly vlastně celý náš život za minulého režimu. Potom ta 80. léta jsou připomenuta zase ještě i třeba takovými věcmi jako řády za úspěšnou práci nebo odznaky brigád socialistické práce a podobně. Stejně jako první, tak i druhou místnost utváří autentické pamětní fotografie z manifestací a veřejných projevů s důrazem na Brno a Tišnov. Návštěvníci tak mohou získat obrázek toho, jak vypadaly tehdejší výklady obchodů v tišnovských ulicích, či jaké propagační plakáty byly rozmístěny na náměstí Svobody v Brně. Zajímavým a poněkud záhadným exponátem je vitrína, uvnitř které se nachází zelenina společně s portrétem Vladimíra Iliče Lenina. Po Tišnově se tomu říkalo Lenin v mrkvi. Všechny prodejny musely nějakým způsobem udělat propagaci
třeba k Velké říjnové socialistické revoluci nebo k jiným svátkům. A tehdy tam se dost podobně teda ten prodavač zachoval, že prostě obložil Lenina zbožím, které prodával. Ale nepochodil, protože úřady to považovali za provokaci. A tak to nějakým způsobem potom musel trochu změnit. Druhá místnost prezentuje pozdější období sametové revoluce. Jedním významným mezníkem byla generální stávka, která se uskutečnila 27. listopadu mezi 12. a 2. hodinou odpolední. Jednou z dalších kuriozit odhaluje panel s názvem Osudy pomníků, který je svázán s tajemným ukrytem sochy Tomáše Garrigua Masaryka. Je to příběh sochy Tomáše Garrigua Masaryka, autora Václava Hynka Macha, sochaře, která vlastně se dá říct, že právě v této místnosti byla za doby totality ukryta, potom byla přenesena do kláštera Porta Celi po dohodě se sestřičkami. Tam také byla ukrývána a když došlo tady k té revoluci v listopadu 89, tak po ní potom bezprostředně na začátku roku 1990 jsme tedy vrátili tu sochu toho prezidenta Masaryka na to původní místo do Brna. Takže to je takový, co se táhne ta nit od té totality a do té demokracie a i do toho zapojeno muzeum. Tóny linoucí se z magnetofonu vrátily návštěvníky vernisáže pořádané v Podhoráckém muzeu zpět v čase a navodily tak atmosféru, jaká panovala v období sametové revoluce. Touto reportáží se s vámi musím rozloučit. Ovšem příští týden nás opět nezapomeňte sledovat. Tišnovská televize pro vás připravuje speciál věnovaný oslavám 17. listopadu. Budeme se na vás těšit. Tak tedy za týden, na viděnou. Vážení a milí diváci, nejen z Tišnova. Velice ráda bych vás pozvala na slavnostní adventní koncert, který se bude konat 10. prosince v 19.30 v sále vaší Sokolovny, to myslím v Tišnově. Vystoupím za doprovodu Moravského klavírního tria a na celý večer jsme si připravili takový hezký program, adventně naladěný, takže si myslím, že budete mít krásnou adventní náladu a doufám, že si společně ten večer krásně užijeme. Moc se na vás těším.